Mistr Kubelík menu. Objednáte exkluzivně přes Dáme jídlo. Takže když ti někdo udělá turka, tak ho pošleš do hajzlu. Jsem bordelář a jsem... Ale nepovídej. No, jsem línej občas taky trochu. Počkej, pojď si to prohodit. No, tady. Konečně první člověk, který to pochopil, že je to celé fake. Je to tak? Nebo takhle. Co? Jo. Že to začíná trošku fungovat. Ty krávo. Vyměníme to znovu. Okay. Podle čeho poznáš, že se líbíš holkám? To je celý jasný, ne. Aha, tak není. Tak jo, Patriku, tak já tě tady moc vítám. Tak já ti teda moc děkuju zatím. Ještě nevíš ani za co a nevím, jestli mi budeš děkovat i potom. Ale každopádně já začnu mojí klasickou první otázkou. Jak jsi na tom s pálivým jídlem? Hele, pálivý jídlo já jsem dřív měl rád, ale pak jsem čuchnul ke kafi a tak, abych jako dokázal zkoumat chutě v kávě, tak jsem s pálivým úplně seknul. Kvůli kávě, jo? No. A počkej, já to vůbec nevím, to se nějak jako vylučuje, jakože... Jasně, ale to je dost podobný jako ve víně. Mají someliéři, tak ty taky nejedí ostrý jídla. Takže jsem to odkoukal od nich a seknul jsem s tím na chvíli, no. Teď zase to otevřu. No tak teď to otevřeš, doufej mi, že to neotevře tebe teda. Zatím pohoda, ne? No, ale jo. To mě zaujalo s tou kávou. To, pojďme tím začít. Co se v kávě tak jako rozlišuje za chuti? Já znám chuť káva a mléko jako třeba. Jo, no tak tím to rozliším, jako, když mám kávu s mlékem třeba. No tak je jako potvrzený, že kafi, to kávový zrnko, obsahuje třeba 1000 molekul chuti. Mm-hmm. Abych nekecal. No a podle země původu, podle toho, jak se sklidí, podle toho, jak se praží a podle toho, jak se udělá, může chutnat. Hele, a jako rozpoznáš tam třeba, nevím, jako si přičuchneš a jižní svahy, pozdní sběr prostě zrn nebo brzo vypálené. Hele, poznám třeba, Kenia je třeba taková ovocná, výrazná, tak poznám rozdíl mezi Keniou a třeba něčím jiným, no, mezi Brazílií. Mm-hmm. Takže když ti někdo udělá turka, tak... Nebo pošleš do hajzlu. No, když je to z blbýho kafe, ještě, tak ještě jo, s mlékem. No. S trvanlivým. Ale my jsme v Hradci, ty jsi Hradečák, my teď jedem tour, hezky, tak já vždycky začínám tím městem. To by mě zajímalo, co pro tebe teda znamená Hradec? Jako? Hradec, no tak tady jsem se narodil, takže jako born and raised, jak se říká. Mám tady všechno. Jeden čas jsem přemýšlel, jestli se neustěhovat třeba někam jinam, ale nemám to zapotřebí. Mám tady vlastně všechno. Můžu si sem dojít na plavky na skvělý jídlo, můžu si dojít do kina, můžu si dojít na dobrý kafe a 5 minut od baráku mám les. To je jako paráda, no. Tak to zní líp než Praha teda. Jo, jo, jo. Není tady tolik feťáků, takže to je taky dobrý. Nejsou tu, jo? V Praze je plná Praha, jo, teda. Jo, jo. No tak jo, ale tak teď půjdeme do druhého chodu a tady už vybíráš, jak jsme říkali, jedna pálí, jedna nepálí. Já to nevím, ty to nevíš, tak uvidíme. A ty to máš stejný, jo? Já to mám úplně stejný jako kecáš. No tak to... Počkej, pojď si to prohodit. Konečně první člověk, který to pochopil, že je to celé fake. Je to tak? Aha. A teď tě to nebude pálit a mě jo. Hele, tak jedem tady do týhle ctý. OK. To pálilo? Jo, ne? Myslím, že jsi to trefil. Tady to jsou takové, ono to pomalu najíždí. Jo. A ono se to chytne. Ale teď by mě zajímala taková věc. My teďka točíme vlastně kolik 14 dní před zápasem se Soldičem, co tě čeká. Ale ono se to bude vysílat po tom zápase. To znamená, já bych si teď rád udělal predikci, jak to dopadne. Teď bychom vlastně udělali ten rozhovor jako po zápase, jo? OK, tak jdeme. Takže mě by zajímalo, jak jsi spokojený se zápasem se Soldičem, jak to vlastně skončilo? Velmi, velmi. Byl to náročný zápas, vlastně to jsem očekával od toho. Čekal jsi to od něj, jo? S tím přijde teda. Jo, jo, jo. I když jsem nečekal, že bude až tak rychlej, až tak tvrdej, ale po těch pár granátech se mi to podařilo přebít a jo, jsem spokojený. Jaká vlastně byla tvoje taktika do toho zápasu? S čím jsi do toho šel a s čím jsi z toho vyšel? Ale šlo o to si hned v prvním kole nenalítnout na nějaký ten jeho granát,
první dvě kola má nejsilnější. Což se úplně nepovedlo vlastně, ten první granát je trošku rozhodil, že jo? To mě tam lízlo, ten nečekaný. No, trefil to dobře, neměl jsem naměřenou ještě tu vzdálenost, tak jak jsem jako potřeboval, ale na druhou stranu mě to probralo. Ale ustál jsi to, že jo? Probralo tě to krásně, jsi to pak jako vychytal, vrátil ses do zápasu, no. Tak. A pak v tom druhém kole přišel ten závažný moment vlastně, zlomový, že? No to bylo až ve třetím přece. Jo, ve třetím. Ne, tak já jsem myslel ještě ten, jak ti tam nasadil tu kravatu. A jo, ale to, jsem, špatně, to bylo v klidu. Jo, bylo to v klidu. A vypadalo to blbě trošku. Tam jsem potřeboval jenom jako vyždímat trošku podle plánu. A od třetího jsem to začal sázet, no. A pak přišla, já bych řekl, skoro ten Procházkův otočka, velice podobný vlastně, no a byl to, takže jaký vlastně to je pocit teďka být mistr světa? Hele, super, vlastně nemám ani škrábanec. No, vypadáš jako super vlastně. To je důležitý, že se podařilo uhlídat a zapomněl jsem ten pás doma teda. To je škoda, to jsi mohl přinést, když jsi ten mistr světa teďka. No a co jsou plány teďka potom? Teďka mistr světa, kam dál? Teď si dám volno, pověnu se rodině hezky a pak uvidíme. Tak a teď schválně, jestli to trefíme, jestli to takhle nějak jako bude probíhat. Ale teď by mě ještě zajímalo, než půjdeme do dalšího chodu, s jakým fighterem by třeba pro tebe byl fakt, jako myslíš, těžký fight? Ať už třeba v Česku nebo světovým, jako. Je někdo, kdo by si řekl, ty vole, to bude jako, ten je nebezpečný. Tak mý váze je Kamaru Usman určitě, šampion UFC ve veltru. To je jasný, to je bez pochyb. A myslíš, že bys ho dal? S dobrou přípravou, s dobrým časem, jdeš tam vždycky, že na to máš, že jdeš vyhrát. No. Jako teď od stolu asi ne, ale věřím, že bych se dokázal připravit. Tak my jsme ti ho přivedli, takže teď bude to překvapení. OK. Jo, tak on nepřišel, sakra, no tak nic. Tak radši půjdeme do dalšího chodu teďka. Dobré. To nic? No myslím, že... Zklamání. A teď je přesně ten moment, kdy se ptám, jestli půjdeme do té druhé. Jdeme do ní. Mě by zajímalo jedno velké téma, zvlášť pro Čechy, a to je, ty jsi abstinent. Je to tak? Jak můžeš v Česku přežít? Ale začátek byl teda peklo, to ti povím. Teď už, jak jsem ve svém kruhu lidí, tak ty to samozřejmě chápou, respektujou, ale ty začátky, to bylo těžké. Jak to, zkus mi to popsat, protože jako v Česku, tak tady nám rozhodnou, děkujeme, to je buď na ubrousky, nebo na to, kdyby to šlo ven, uvidíme, co budeš potřebovat dřív. Já si ho přitáhnu. Přitáhni si to. Ale já jsem měl kamaráda Švéda a ten, když jsem přijel, tak říkal, že v Česku je takzvané pivní pole, které tě prostě vcucne a ty musíš chlemtat pivo ve velkém. Tak jak jako tady prostě přežíváš jako abstinent? To až ty začátky teda. Hele, no tak začnu tím, proč jsem se rozhodl. Bylo to samozřejmě kvůli sportu. Že jsem si řekl, jestli se opravdu tomu chci věnovat profesionálně, tak to musím spoustu věcí obětovat. A tohle je věc, bez který si dovedu představit, jako žít. Možná první semínko tenkrát ve mně zasadil boxerský trenér, který byl taky abstinent. A vždycky mi na tréninku říkal, abych nepil, nebo když mě nezděli taxíkem, když mě potkal někde po nějaký party ve snědomu. Tak ti rovnou střihnul, ne? To ne, ale měla takový jako promluvy lehký. Ne nic jako násilného, ale tam to asi začalo. A pak jsem si řekl, OK, tak bez toho dokážu žít a tak jsem se rozhodl a... No ale pro mě to je v Česku fakt, jako si myslím, že to je složité, protože vždycky, když někým někam jdem jako chlapi, tak jdem na pivo, že jo? Jasně, no. Jako do kina chlapi moc nechodí prostě, ale na pivo. A, no, takhle se zeptám. Já jsem taky párkrát, jako, že jsem nepil a tam je zajímavý ten postup. Vy ti tvoji kámoši se ožírají a ty si pořád střízlivý a oni z nich se stávají takové hovada prostě, jako takový neandrtálci, tak jak tohle třeba snášíš, když jdete někam? Ale to mi jako nevadí, to je super, tak dělám řidiče, takže jsem populární mezi nimi a to je, tím jsem jako začal, že jsem začal řídit a respektuju to, že teda nemůžu pít, když je vezu. A vždycky to je fajn, oni jsou jako hovada, ale jako k ostatním, takže se jako já dobře bavím, pak se na nich mastím. Jo, ty jim to pak dáváš jako sežrat prostě, ty jsi tam dělal. To je vlastně, to mě tak napadá, že vlastně není dobré s tebou chodit někam pít, protože když se všichni ožerou, tak si nikdo nepamatuje, co dělal, ty si to pamatuješ všechno. Já se pamatuju dobře. Máš doma složky jak Babiš, ne? Ty vole. Myslíš si, že jsou Češi alkoholici? Jako obecně? Ale obecně si myslím, že je v Čechách problém s alkoholem.
že je to něco jako úplně normálního a naopak jsi exot, když řekneš, že nepiješ. To je jako crazy. Že jsi divnej, že si nedáš pivo, nebo že se jednou týdně nesundáš. No. No a kdyby třeba nás nějaký, pokud jsou Češi alkoholici, kdyby nás nějaký alkoholik sledoval, tak jak přestat s tím pitím jako? Já nevím, tak když už je někdo jako čistě alkoholik, tak to asi bude na nějakou léčbu, ale jinak jde to o tom se jenom zamyslet. Potřebuju to, nepotřebuju, vydržím bez toho, nevydržím, takže to je jako na každém, já to nikomu necpu. Tohle je čistě moje rozhodnutí a nechodím za lidma, hele, ty byste měl pít. Ne, ne, nejsi jak někteří vegani, jako ne. Proč jíš maso, vrahu. Nebo když se potkáš dole na záchodě u mušle a ti to tam dá před. No a teda pokud nepiješ, tak by mě zajímalo, kdybys měl být alkohol, jaký bys byl? Co by tě tak jako k tobě sedělo, jako povahově? Kdybych měl být alkohol? Ty jo, nevím, no, tak jsem ostrý jak břitva. Co je ostrý jak břitva? Třeba slivovica. A když ta, jako když je dobrá, tak je hebká. Tak hnusná slivovice. ta je ostrá. Dobře, hnusná slivovice. Jsem trefil. Takže tohle můžeme odsunout, jo? To můžeme odsunout. To už je. To je ze hry. To už je ze hry jako soudič. Dobrá byla. Tady to pak přichází, jo? Ty. Tady začne zábava, no, teďka. Okay. A už to trošku pálí? Jo, jo. Jo? A víš, že máš moje prkínko? Takže no, mě to pálí stejně jako tebe. No, fakt. Takže to není fake. Ale já tady mám, ještě než přejdu k tomu hlavnímu tématu, co by mě zajímalo teďka. Moji ženu by zajímalo, bije tě taky tvoje žena? Vlastně. Jo, no, máme to stejný. Já myslím, že to dělají všechny, ne? No, mě bije hodně. Já se cítím takový jako zneužívaný. Volám o pomoc. Takže máme to stejně, jo? Jo, já jenom nevolám o pomoc, protože by mi to bylo trapný, ale máme to dost stejně. Já to teda beru zpět. Proč tě třeba tak bije, jako za co tak dostaneš? Za cokoliv. Třeba hodím trnky vedle koše na prádlo. Jo, děláš to taky, jo? To jsou normální věci, ne? Ale já teď mám pravidelný segment, který se jmenuje Co tě sere? OK. A tady je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere. A co tě sere? Kolik máme času? Ale nepočítaně. Fakt? Hodinu, klidně dvě. Teď mě sere tohleto, teda. To, ta zelená mě sere dost, musím říct. Ty kráso. Hele, co mě sere? Já mám začít. Ne, to je taková psychoterapie, většinou to procházím po tématech. Jo? Hele, že covid prostě mě sere, samozřejmě. Covid tě sere. Hele, obecně celý to pohrávání si s náma, kdy z týden na týden se mění různý nařízení, nesmyslný věci, že nemůžeš zpívat, pak nemůžeš tancovat, pak můžeš zpívat, nemůžeš tancovat, nebo jako přeháním, nevím, jak to bylo přesně, ale tyhle ty věci, no, místo toho, aby opravdu se poslouchali odborníci a mělo to hlavu a patu a věděl si, co prostě bude. Když to půjde do háje, tak nastane tato situace, když se to zlepší, nastane tohleto. Tady jako hádal, no, nebo respektive oni hádali asi s věštěcí koule. Já si myslím, že Jolanda jim radila, dej pán Bůh většinou, já nevím, psát nebo co. Ale jak si myslíš, že to teďka, protože my to točíme, co je dneska srpen, bude to ven třeba nějak na podzim nebo to. Jaký je tvůj odhad, jak to bude pokračovat třeba teďka na podzim? Protože teď přes léto to bylo i minulý rok, nic se nedělo. Pak přišel podzim, ale protože byly volby, tak se taky nic nedělo, co se mělo dít, nějaké opatření. A pak byl průser. No. Jak si myslíš, že to bude ten... Hele, stejný scénář, tak blížej se zase volby, ne? Ano, takže mnohem důležitější. Takže do voleb to bude jako cajk, všichni ano, se budeme radovat. A pak čauky. Takže to je covid. Co dál tě sere? Hele, i ta nálada okolo toho, ty dva protipóly, očkovaný, neočkovaný, dezinformace, jedna skupina útočí na druhou a to mě jako taky vadí, takže zase na druhou stranu jsem si promazal pár lidí z Facebooku, tak to mi vlastně pomohlo. A co ti na tom jako vadí konkrétně? Jako? Říkám, ty dezinformace, že lidi sdílejí něco, co prostě někdo někde napsal, neuvěří si ty zdroje,
když nějaký článek se ke mně třeba dostal a dojedeš si, kdo to sepsal, nebo který vědci to měli prohlásit ty věci, tak říkáš, to, jako, kde to jsme. Na druhou stranu, druhá skupina zase označovat ty, že jsou nezodpovědní a blablabla, bla, bla. Takže tohle se jako dohadování, přetahování, to mi vadí, no. Mě přesně, já když to načal, tak mě tam třeba taky vadilo, už jsem to tady s někým řešil, ale že v televizi v té době vystupoval tyhle matematik, já nevím, co to je, parazitolog a takový ti různí logové. A přitom tady byl prostě jeden z největších epidemiologů, profesor Beran, který říkal, že to jako je špatně, navrhoval nějaké jiné postupy. Mimochodem, on založil, je podepsaný na očkovacím průkaze. Když máš očkovací průkaz, tak tam je profesor Beran, protože on to celé vymyslel, takže taková je to kapacita. No a místo, aby ho někdo poslouchal třeba, a aspoň zvážil ten názor, tak ho označili za dezinformátora. A to mně přijde už jako, že jsme se zbláznili, že prostě je to jako kdyby šel, já nevím, máš problém se srdcem, přišel by nejlepší kardiochirurg, řekl, že to máš dělat to, ale neurochirurg by řekl ne, tak takhle se to nedělá. A obvodák by řekl ne, vy jste blbec, takže by ho označili za dezinformátora. Jo, jo. To nějak, nebo... S tím jako souhlasím, no, jak říkám, když se neposlouchají odborníci a střílí se to od boku, jak na divokém západě, tak je to průser, no. A je ještě něco, co tě sere? Bysme, no, já to říkám mám, třeba na sobě, jo. Na okolí, na světě, na současnosti. Ale na sobě mě sere spoustu věcí, no. Třeba, pojď. Jsem bordelář a jsem... Ale nepovídej. No, jsem línej občas taky trochu. Jak se to projevuje, že jsi línej? Třeba nejdeš na trénink, nebo? Ne, to ne, to jako tréninky, ty musí být, ale měl jsem třeba rozbitou myčku doma a potřeboval jsem se na ní podívat. Nebo bylo mi to kladeno, tak jsme se doma párkrát pohádali, říkám, že mi to nemusí každý půl rok připomínat, to udělám, takže v tomhle tom, no, když pak jako jsem po tom tréninku unavený, tak jsem takto jako línej dělat věci, které by byly potřeba doma taky. No tak to chápu, to třeba no, si taky odfrknout. Ale se mě to potom, víš, že pak to musíš prát v ruční myčce a žena už to nestíhá. Tak ona to řekne, prosím tě, jenom 6x za půl rok, to znamená 3 roky jenom, byť to je v pohodě, no, než se to opraví. A je ještě něco, co bys chtěl říct tady s lidi obecně serou. Lidi mě serou obecně. Že říkali, že tě neslyší tady, tak... Jo, třeba na silnicích mě lidi serou, jak jsou bez ohledu. Na silnicích? No jasně. Nikdo mě nepustí, nebo jeden z 56 řidičů, teda milosrdně zastaví. To mě sere. Myslím si, že výsledek voleb mě bude srát. Já vlastně bych se chtěl zeptat, nebudu se ptát, kdo by tě sral víc, kdyby vyhrál, ale možná jo, kdo by tě sral nejvíc, kdyby vyhrál. Budeme se do toho pouštět, jo, do politiky. Jak chceš, nechám to na tobě. Ne, já to nechám na tobě, já to nechám na tobě. Klidně můžem. Já si myslím, že teda obecně sportovci by se úplně do politiky, pokud se jí nevěnují, neměli věnovat, ale když to nakonec... Ale já jsem tu měl Jirku Procházku, ten taky nikde se nevyjadřuje a tady se do toho pustil, tak pojď taky klidně. A Andrej by mě asi sral nejvíc. Jo? Mm-hmm. Problém je, že on fakt má zase preference, že to vypadá, ale že to má, vyhraje. A to je další věc, co mě sere, že ty prostě v ostatní strany se nepoučej. Čím to je? Může to být jedině jako marketingem. A když to někdo dělá jako 20 let zpátky, ten marketing, a nevemou si to, co ten Andrej dělá dobře z toho, tak prostě pak jsme v takovýhlech jako průserech dál, no. Jako je pravda, že letošní favorit pro mě jako za nějakou zlatou malinu v oblasti marketingu jsou Piráti, protože ti jak si nasrali do vlastního hnízda tím debilním marketingem, co jedou, jako oni byli, že vedle prostě. Měli to rozjetý, ale jo, tak nějaký ty koalice, které by byly jako třeba volitelný nebo lepší řešení, než co je teďkon, tak to prostě projedou, no. Takže Andrej. No tak jo, hele, tak teďka nás asi nasere tady tohle, teda si myslím. Tenhle, jo? Jo, jasně. Okay. Nic? Je to ta druhá. No teď, když jako tohle vynecháme, tak se stane co? Tak se stane, že to vynecháme, ale ty už se nedostaneš do síně slávy. Vůbec. Vůbec. Jiřina tam je?
Jiřina tam je. Dave tam je taky. Kde je ten kýbl? Tady. Protože já bych ještě měl říct lidem, že jsem jako v dietě, mám 14 dní před zápasem. To bychom měli říct. To znamená, že ten žaludek na takovýhle pecky jako není zvyklý mentálně. Či ty teď vlastně to tělo obíráš o všechny látky, je tam si nalačno skoro v podstatě a teď tam pošleš tohle, to tě bude mít to tělo hodně rádo teda zítra. Jo, má, začíná. Kdybys pak mohl dát nějaké video ze záchoda ráno. To mě celkem zajímalo. Ale hele, ty vlastně, my jsme tady zmínili Davida Dvořáka, že jo, který tady byl taky. Vy spolupracujete velice natěsno. Jo. Jak moc natěsno? Ale v některých pozicích to je hodně natěsno. Chtěl bych říct, někdy nahrazuje tvoji manželku. Nebo takhle. Co? Jo. Už to začíná trošku fungovat. Já už nemůžu mluvit na hlas, to se nedá. Tak. Ty krávo. Já bych znova rád připomněl, že jsme si vyměnili, čili ty máš to moje, kdyby nás někdo podezříval, že je to fake. Vyměníme to znova. Okay. To není možný. Teď je otázka, jestli my jsme s tím počítali, že si to vyměníš a pak, že si právě, to vyměníš zpátky, právě. Takže jsme to tak už, jako už mi to jde taky. Ale hele, já si třeba myslím, že v Česku jsou pro mě tři budoucí mistři světa, kteří budou v UFC. Pro mě to je Jirka Procházka, který to je dnes jako 100%, to je jako otázka času. Myslím si, že to bude Muradov a myslím si, že to bude Dave. A jaký je tvůj odhad? Souhlasíš s tím, nebo máš ještě nějaký tip, nebo s tím nesouhlasíš? No tak oba jsou UFC, nebo všichni tři, sorry. Jirka je hodně blízko k titulu a ostatní kluci se k tomu budou muset prokousat. Ale jako je to reálný. Muradov bude mít těžkou pozici, tý 8-4, která je nabitá, kde to je prostě i dost o tom marketingu, i když si myslím, že je zajímavý pro UFC, ale bude se muset dostat k dobrým soupeřům, což není jako easy, to uvidíme u ostatních zápasníků, třeba Islam Makhachev, který má problém sehnat ty top soupeře, aby se dostal k titulu, protože už je velký riziko tu top pětku a jasně, takže ho nechcou pustit jako přesně, tak, mezi sebe. Přesně, což jako to tam taky funguje, jo? Jako. Jasně, tak. Či to není jenom o tom, že jsi dobrý. Tak ty kluci v té pětce chtějí k tomu titulu a nechtějí tu cestu na ní jako zakopnout s někým, kdo je až jako za ním. Nějakou pozici si vybudovali a horko těžko tam budou někoho pouštět. No a co ty a plány do UFC? Jsou ještě nebo? O tom se mi nechce povídat. Jo, dobře. Aby jsme to nevyzradili, tak v tom případě přejdu k tématu, které s tebou nemůžu vynechat, a to je, já jsem zjistil, že když jsi taky jasný, ty už máš dost. Mě to nepálí, nemám dost, pojď na páku. Když si zadám do Google Patrik Kinco rodiště, tak mi normálně vyjede Wikipedie Carlose Vémoli. Hezky. Vůbec nevím, včera jsem to zkoušel dvakrát a fakt. To znamená, mě by zajímalo, protože s tebou nemůžu vynechat Carlose. Okay. Jaký ty máš teďka názor na Carlose? Protože vy jste dřív bývali jako kamarádi, že jo? Celkem dobří, pak se to nějak jako trošku posralo. Co teď? Je to furt posraný, si myslím. Určitě, to už bude. Jo? A co vás rozdělil? Byl to ten zápas? Jako? Ale z jeho strany jo, on to vzal prostě čistě takhle jako osobně a řekl věci, které mně se určitě nelíbí, s kterými nejsem OK. A jo, tak nemám s tím problém. Jenom možná pro ty, kteří by to třeba nevyznají se tolik v MMA, tak on ti vlastně, nebo vy jste spolu snad i nějak bydleli, že jo? Nebo ne. Jak to bylo? No, byli jste prostě dobří kámoši. Kdybys vysvětlil těm, co to neví, jak to vlastně bylo, jako celá ta vaše historie, víš? Hele, naše historie je jako hodně složitá, tak znali jsme se, on žil tenkrát ještě v Anglii, tenkrát přes kámoše ještě s Juboxem jsme se tam dostali na kemp, byli jsme týden u něj v London Shoot Fighteru, kde nás teda třískali hlava nehlava, kam jsme přijeli na potravu. Jako, že byste byli potrava. Jo, jasně. Ale jo, to mi taky odevřelo trochu oči. A
pak tohle z toho, pak tam přišlo vlastně ten nějaký jeho prohlášení, kde on říkal, že tady v Čechách nejlepší, včetně velkrojí váhy, 77, kterou nikdy nechodil, a na to konto já jsem se ozval. A jelikož si myslím, že je to takový jako jájin, tak to jako nekous, a najednou z toho vzniknul zápas a ta zlá krev už se prostě rozjela. Tak. A musím se zeptat, vím, že se tě na to ptají roky, ale co ta odveta? Myslím si, že už k ní jako nedojde, já jsem po ní toužil hodně. Ale fakt jako jsem tam směřoval, i tenkrát od XFNka jsem dostal podmínky, které jsem splnil. Vyhrál jsem dva zápasy s Pínem Ondrušem, jsme šli o tohleto. On pak přešel do OKTAGONu, XFN spadlo, ale nemyslím si, že k tomu zápasu ještě někdy je. Podle toho, jak ho teď vnímám v jeho kariéru, tak už takovýhle zápasu nedočkáme. Nemyslím si, že bychom se někdy v budoucnu dočkali i velkýho zápasu. Karlo, že už to bude takový marketingový tah, že prostě si tady vybudoval nějaký jméno, nějakou pozici a bude mít soupeře, který dokáže porazit, bude porážet třeba tady mladý nadějný kluky, který jako jedou nahoru. To jo. A to nemyslím jako hejt, to čistě jako můj pohled na věc, jak to vidím. Že tím a to by mě zajímalo, jak se s ním, nebo on má takový jako styl, že tě prostě chytne a na zemi už tě nějak buď umlátí nebo něco. Jak se proti němu mlátí? Nebo no, tak snaží se buď páku. Uvoduje. Jak se vlastně proti němu jako bojuje v tomhle ohledu? Víš, že to je takový jako těžký styl, proti němu musíš jako uhýbat, a když neuhneš a je na zemi, tak tam už s tím většinou moc asi neuděláš, ne? Nebo? Ale jo, tu kontrolu na té zemi měl dobrou. Musím jako říct, že v té době, kdy my jsme šli, tak si myslím, že to byla asi jeho nejlepší forma. Nevím, jestli do té doby, ale zhruba v tom období okolo pár let a do současnosti, tak měl prostě svou nejlepší formu. Myslím si, že na ten zápas se opravdu jako připravoval, že jsem byl pro něj výzva. Mě těší, takže ten wrestling, který on má najetej, to má dobrý, tu poziční práci, věci, které mi normálně vycházejí, mi tam nevycházely. Ale pak vím, že jsem stal přes nějakou úplnou blbost. Měl jsem si ji možná držet, jako zase taková netechnická věc, která se mi tam povedla. To už teď pozdě bych a honit, ale jak říkám, pořád je to zkušený zápasník, byli v UFC, takže to, co dělá jako dobře, ale víme, kudy, nebo vím jak bych s tím zápasil dál. A ještě by mě teda zajímalo, jestli už jsi viděl Carlos Show. Ty jsi v jednom rozhovoru říkal, že ne. To bylo asi před rokem. Neviděl. Pořád ne, ani jeden díl. Ne, no vy jste v tomhle kolegové, že jo? Jako, máš taky podcast, teda on má show. Mě viděl, jo? Protože to je zajímavý koncept, že a teď doufám, že mě pak nepotká, nedostanu do držky, ale on si vlastně pozve hosty, aby mluvil sám o sobě. Jo? No. To je celkem. To můžu říct dále, jakože... A nebo ne. Že jo, ne. Tak to vystřít, ne, nechceš? Ne, tak můžem, že jak jsem říkal k tomu, abych nezněl jako nafoukaně, že jsem říkal, že vím, jak není, tak je hrozně zvláštní, že on se jako zápasník neposouvá, že OK, třeba posouvá nebo zdokonaluje věci, které jsou silné, ale třeba to není pohledově ani vidět, ale neposouvá se nic, to zase trošku jako odlišná cesta od ní. Já se snažím posouvat ve všech jako součástech, kterými nejdou, tak na nich pracovat. Ten jeho postoj je pořád stejně šílený, ale dohání to tím wrestlingem a dalšíma věcma. A ještě poslední otázka tady k tomuhle. Marpo versus Carlos bude zápas. Jaký je tvůj tip? Hele, můj tip se obávám, že bude o bohužel o nudný zápas. Myslím, že bude nuda, jo? Bude to nuda, že to bude dost o klinčích. Tím, že jako papírově, když se na to kouknem, tak by ho Marpo měl přejet. V postoji, v boxu, údery, který dává Carlos, ty vrtulníky, ty se v boxu nemůžou. To znamená, za to by měl mít minusový body a Marpo by měl schopný ho vypinkat. Ale obávám se, že to budou jedničky, dvojky, klinč, zkoušení nějakého zatavení a v tomhle duchu, že se to bude odehrávat. Mm-hmm. No tak to jsem zvědavý, jestli budeš mít pravdu. Asi jo.
Jako přijde mi to jako nejreálnější scénář, tohleto, no. Můj typ je Marko, protože ho mám rád, ale. No tak jo, hele, tak teď nás čeká tahle dobrota. Ty jsi to zase vyměnil se mnou. Nemáš tam nějakou otázku ještě? Mám, chceš ještě nějakou otázku? Jo, ještě mi tam něco nahoře. Tak dobře, hele, tak ještě pojedem. Já jsem tu měl vlastně Petra Krumacháčka taky a u něj mě zajímalo, co dělá se svěřencem po prohraném zápase, když prostě prohraješ. Tak u tebe by mě zajímalo, co se děje v té hlavě toho zápasníka, když prohraješ. Když jsi v té šatně najednou, teď jsi dostal na budku a prohrál si. Co se tam jako odehrává? Hele, u nás je průser v tom, v bojových sportech, v MMA, je, že nemáš sezony. Není to rozdělený, že OK, tak tahle sezona se mi nepodařila, hodím to za hlavu, jedu dál, ale prohraný zápas tě vrátí zpátky o 2-3 roky. A je to tak, jo? Jasně. A může ti zavřít dveře někam, kam třeba směřuješ. Když jako někam směřuješ, když ne, tak si to prostě pinkáš a jedeš. No a není to svazující, když to víš, jako jít s tím do toho zápasu, že vlastně když prohraješ, tak dost možná je to jako finito, konečná? Jasně, je to tlak, no, který si člověk jako by neměl připouštět, ale myslím si, že to tam pořád někde jako někde bliká. Plus další spousta zápasníků, mám to taky po prohře, prostě byť je to individuální sport, tak je jim líto to, že zklamali ten tým, ty lidi, kteří za nimi jako stojí, no, kteří se jim věnovali v té přípravě, kteří to s nima procházeli, kteří si udělali čas, aby tam s nimi byli u té klece. No a co se teda děje jednak po tom zápase, a druhá potom, kdy přijdeš domů, jako kde zas vezmeš tu sílu v tom pokračovat, víš, jako to mě zajímá. Záleží zápas od zápasu, no. Ale hele, ten trénink, jak jsme se bavili na začátku, je to prostě droga, víš, chceš a teď prohraješ a záleží na jaký prohře. Když máš prohru, z který se jako poučíš, že víš, že jo, tohle to musím zlepšit, tak to tě žene do té tělocvičny jako hned. A když prohraješ a nevíš, tak to je prostě jako ty, tak co tam bylo špatně? Jako? Jo, takže to. A máš nějaký třeba, když prohraješ, tak jako nějaký rituál, co uděláš, aby ses jako dostal zpátky do toho? Jako, že jdeš se projít k řece nebo... Ale srovnat si to, vždycky si to jako porovnat za poslední... No vlastně za těch 7 let posledních mám 2 porážky, to znamená první co, tak to zajíš. To úplně až je ti zlé, nemyslíš na to a pak si to jako srovnat v hlavě a říct OK, ne, jedu dál a budu stavět dál, najít si nějaký cíl další a pokračovat. Takže je to trošku jak třeba v amerických filmech, když se rozejde s holka s klukem, tak pak jak tam sedí a jí tu zmrzlinu no, těch romantických... Jo, to je dobrá. Takže přesně tak tam sedíš ty. Takže nepálí ani jedna, jo? On mě předtím psal, ať dělám, jak to pálí, ale je to nepálí všechno. To jim nemáš říkat, ty vole. Mně fakt věří, že to pálí. No tahle nepálí, to ani nemusím dojídat. Kdo jsem taky musel dojídat teda? Co? Kdo jsem taky musel dojídat? No, já jsem to poznal, až když jsem si kousnul. Okay. Takže jdem do pálivý, jo? Takže jdem do pálivý. Ty krás. To už je peklíčko, tohleto? To snad by mělo být, no. Musíme to zahrát, to peklíčko, víš, jak to pálí, aby nám to věřili. Kdy tady pijou to mlíko? Ale každý úplně jinak. Někdo už od třetího chodu, někdo si nedá vůbec. A Dave zde nejsou? Myslím, že ani jeden si nedal ani kapku. Hodne se to. To já nechci ani. Co pak, už tě to ponoukalo, že bys si... Ne, vůbec ne. Vůbec ne. A Dave to teda dal úplně jak pán, že toho to skoro snad ani nepálilo. A ty jsi mi říkal, že se poblil doma potom. že teda tady hrál v machry a pak doma to šlo ven. Jo. Nakopalo ho to. Říkal, že tady u tebe v pohodě úplně a doma na zdárek. No, to tak dopadá. Hele, já mám teďka, když už to fakt pálí, teďka ještě ne, ono to bude nastupovat, ale... Fakt? Ale tak už mám takové ty psychoanalytické otázky, jo. Tak mě by třeba zajímalo, podle čeho poznáš, že se líbíš holkám? To je to jasný, ne? Aha, tak není. No, tady je dáma.
Já nevím, já to moc neskoumám, teda. Já si nemyslím, že se jako líbím holkám. Myslíš, že ne, jo? Ale měl bych, že jo, to je divný. No, no, to je divný, jako to je divný, jak se nelíbí holkám. Vymakaný chlap, to je úspěšný. Hele, neřeším to, tak já jsem ženatej, takže no. Jako neřeším, jestli se holkám líbím nebo nelíbím. A otočila se za tebou někdy nějaká? Asi jo, asi doufám teda. Slečno, otočila byste se za mnou? Jestli byste se za ním otočila. Jako na ulici, jestli je pěkný chlap. Neposlouchej. No tak nedopadlo to úplně teda, ale... Jo, tak prej by se neotočila, prej se neotáčí, ale jako obecně. No jasně, no. No, tak smůla, no. Co tě nejvíc štve na opačném pohlaví, tedy na ženách? No já s nima nepřicházím za stolik jako do kontaktu, aby mě štval. Já jsem jako se ženou většinou času, takže ve finále jako nic, no. Asi. No, ty jsi vlastně furt ve styku s chlapama. Jo, jo, jo. Tak co tě štve na chlapech? Na chlapech? Jako na chlapech od nás? Nebo... Třeba od vás, ano. A klidně můžeš jmenovat. Jsou nespolehliví. Bahník mi vypil fantu na kempu. Zerovku. Těšil jsem se, že si ji přivezu domů a... Co jsi pak udělal? Nasadil jsi mu kravatu aspoň za trest? Ne, ne, počkej, on to ještě jako zatloukal, že jako ne. Že ji neměl, že si koupil svojí a tu si vypil. No a pak jsem objevil, mi někdo posílal na Instagramu fotku, kde je ve storíčku s mojí fantou. Ale já raději ještě něco vymyslím. No to musíš vrátit. Takže to, že ti pijou fantu... Pak máme problém v komunikaci. Když třeba někam odjedeme trénovat jinam, no. Takže si nedáme vědět, tak to mě sere, ale tam jsem na této palubě taky. Taky to má. Že občas zapomenu, když takhle jako blíž k zápasu, tak... OK. Jaký nejnudnější sport si v životě viděl? Nejnudnější? Nejnudnější. Viděl nebo dělal? Oboj. Nebo co tě napadne? Když chvilku mě to bavilo, ale pak zase ne, tak... Kulečník třeba je takový jako... Kulečník je nuda, jo? No. Jak to? A ty vypadáš na kulečník trochu, že? Jo, no, já běžně. Když nežeru pálivé, tak hraju kulečník. Ale tak chvilku si to jako zapínkáš, no ale pak je to prostě omrzí, no. Pak je to taková jako nudovka, pak... A když ti to hlavně nejde, to já jsem hrozný. Když mi něco nejde, tak mě to za chvilku nudí. Takže kulečník? Kulečník. Šipky jsou taky nuda docela. Šipky. Ty mě taky nebaví. Teď jsem koukal, že se dostali i do televize, že tam někdo tomu asi fandí, ale nerozumím tomu. Já taky ne. No. Já taky ne. Šipky šly vždycky mimo mě. No. Poslal jsi někomu někdy jako třeba nějakou důležitou SMSku na špatné číslo? Nebo třeba intimní nebo... Jo, jo, intimní určitě, no. Můžeš se o tom rozpovídat? Ale to je let zpátky, tenkrát ještě s bejvalkou, tak když tak jako objevuješ svět a objevuješ i jiný svět mimo svý bejvalky nebo tenkrát současný přítelkyně, tak se mi ten trapas stal, no. Naštěstí to nebyla úplně tak jako jednoznačná zpráva, že jsem se z toho jako vykecal a pak jsem to číslo smazal, ale... Jo, no. Ale, no. Jo. No, ale to známe všichni, to, ne? To říkáš dneska tady tu verzi, že to byl omyl, jako, že jsi to omylem poslal. A hodil jsem to na kámoše, že jsem to posílal kámošovi. Jo, kámoš se jmenuje Adela. Jak se to jí, nebo co? Hele, normálně to tam strčíš a rozkoušeš. Čím víc to rozkoušeš, tím víc to bude pálit teď, ale míň potom, když to bude v žaludku a když to půjde ven. Takže je to na tobě. Jestli tak to David chceš, to nekousal vůbec, proto to pak vytrestal, ne, doma? No to je rozmožný. To je rozmožný, když to jako jen tak odbídeš, tak ono to jako vypadá to, že to nepálí, ale ten bordel ti to pak udělá v žaludku a tam pak bude Kambodža. To vole, ta moje zažila Afghánistán, nebo co? To mě taky sere. A teďka Afghánistán. Musím do toho kousnout, nebo se můžu rozříznout a sníst tu půlku? Ale celý. Co celý? No buď celý, nebo jako na půlky, jakože si ukousneš půlku. Ukousnu si půlku, no. Jo. A ty?
No já si dám tolik, co ty. To znamená, když ty půlku, já půlku, když ty celou, já celou. Kolik si na Dave si řinou? Celou si dali. Ne, kecej. No nekecám. Celou. Celou? Celou, no. Oba dva se žali celou. Oba dva celou. Dave ten dělal, že nic. Jirka trošku musel zameditovat, jako samuraj prostě. Trošku mu to dávalo zabrat, ale dali to celou, no, oba dva. Takže... A nenapili se mlíka, jo? Dave 100% ne a Jirka myslím taky ne. Vlada. To jsou dobytkové. Když tady byl, abych ti to ještě upgradeoval, když tady byl Petr Krumacháček, tak s tím jsme ještě hráli, že ani neprojevíme bolest. Kdo projeví bolest, dává 20. Kdyby jsi to chtěl ještě upgradeovat. Tady u toho projevit, a jak se projevuje bolest? No, že třeba začneš brečet. To už brečím teďko. Tak jdem do toho. Uděláš, nebo něco takového. No a když se pod tím, to je v pohodě. To není podcenit to neovlivníš. Tak jo, jdem do toho? Hmm. Tak příjemnou smrt. Celou? BJPčka. BJPčka, jedem. Vůbec. Vůbec. No tak já tady mám ještě jedno takové téma. Co by mě zajímalo, jak ty teď vnímáš, že do klece leze vlastně jako úplně každý. A třeba hodně teďka youtubeři. Vidím, že tě to teďka dojalo, tady to ten slzíčka ukáple. Takže to nemáš asi na to moc pozitivní, to ne. Víš, že teď je ten Logan Paul, nebo jak se jmenuje? Ten byl sice v boxu. A pod jazykem. Pod jazykem si schovává, že jo? Na horší časy. Jako. Mm. Nebo teďka ten Mariánek, to je poskok toho, že vyzval snad Marpa nebo nějak, nevím. A nebo takový ten tlustoprt, co je částečný alkoholik, co chce bojovat s tím Mike Pánem. Nevím, jestli jsi to zaregistroval. Ne, tak to je dobrý. To je takový tlustěk, strašný. Jak se jmenuje? Kubelík nebo tak nějak. Fakt? A jo, vlastně, máš pravdu, on byl u tebe. No. Tam se domluvil, jo. Tak, ale to nemyslím na sebe, spíš myslím obecně, jak jako vnímáš, že vám tam leze úplně každý. Ty kráso. Těžká otázka, hele. Je, že? Potřebuješ si ji rozmyslet. Takhle, nabízím mléko, jo. Mléko pomáhá, kdybys to potřeboval. No takhle, já jsem s tím asi jako v pohodě, mě ten sport baví, chtěl bych, aby to dělalo čím dál tím víc lidí, a takže já proti tomu nic nemám. Takže nemáš nic proti tomu, že vám tam leze kdekdo? Vůbec ne. Když a myslíš, to jako... že to tomu sportu pomáhá, nebo škodí, nebo je to jedno vlastně? Je to jedno, teď v této fázi, v jaký to je, tak si myslím, že to je jako jedno. Je to na těch aktérech, jak to pojmou. Jestli se jako připraví, podají dobrý výkon, bude to vypadat k světu, tak je to za mě úplně OK, když je to trapas, tak je to trapas hlavně pro ně, no. Ne pro ten sport. Ve finále každý si může jít zahrát fotbal nebo já nevím, zahrát tenis, takže why not? No a to bylo nějací jako amatéři v podstatě. A co profíci, konkrétně mě zajímá jako třeba Conor McGregor, jak ty vnímáš Conora? Ha! A dost. Ale dobře děláš, že tě to pálí, oni fakt tomu věří. No? Hele, já jsem Conorovi ten úspěch vždycky přál, ale čím víc jako zacházel s tím trash talkem dál, tak pro mě přestal být jako zajímavý. Hrozně hezký příběh by byl, kdyby ukončil opravdu na vrcholu, nevracel se zpátky a nepokračovalo to v těch kolejích, v jakých to jede teďkon. Ale nedá se mu přijít, že ta jeho cesta byla super jako zajímavá a asi spoustu lidí k tomu dostal. Diváků bohužel to pro mě končí takhle jako smutně, musím říct. Že jo? I ten vlastně ten poslední zápas, ta noha, to už jako si myslím, že se těžko bude potom vracet, nebo jako víš, že... Nebo myslíš, že by to měl dělat? Já třeba si myslím, že už ne, že už by se... Ne, už tam není ten oheň, to, co tam bylo, víš, jako na začátku, ano. To, co mě bavilo na ty jeho zápasy koukat, tak to už tam není. Že jo, on vlastně za začátku, když si vezmeš, jako měl ten oheň, tak i ten trash talk tomu jako seděl, že tam mě to nevadilo, ale přesně jak si řekl, on to prostě přepálil, že teďka jo, už je to spíš trapné nebo hnusné, ty jeho řeči. Už prostě, je to pod úroveň. Takže myslíš, že by měl zavčasu odejít? Měl se věnovat jako biznesu, být u toho sportu nějakým způsobem, dělat analytika, pomáhat to budovat někde dál, svoji organizaci do nějaký vstoupit.
a jít tímhle směrem, ale bohužel. A ještě než teda půjdu k mojim dvěma klasickým posledním otázkám, tak by mě zajímalo, jak ty třeba řešíš, když si chlap, já nevím, někde venku dovoluje na ženu, nebo víš, ty máš jako tyhle skilly, a když by ses dostal někde do potyčky, jako, tak ty vlastně to úplně nemůžeš použít, protože ty bys pak byl vlastně obviněný, že ty máš jako ten skill, že jo? Asi jo, no, tak já se nikde neperu, takže jsem jako v pohodě. Měl jsem nakročeno, před nějakým, vždycky se mi to stalo, třeba dvakrát před nějakým zápasem, třeba nedávno, už je to díl, pár let, tak poslední byl, že jsem parkoval tady na velkém náměstí a vyjel jsem tam borcovi. Já jsem ho neviděl, protože vyjíždělo auto, on byl zpovaný, já jsem ho vyjel, borec na mě vyběhnul. A co uděláš ten okamžik jako? No byl jako ostrý, kdyby jako na mě zaťukal a řekl, hele, ty jsi mi sem vyjela, tady čekám x až vyjede, no, OK, tak vycouvám. Byl fakt jako nepříjemný, takže jsem vystoupil a nechtěl jsem to řešit. Měl jsem druhý den zápas, měl jsem povážení, šel jsem se najíst. Říkám, tyjo, tak co bude teď, tak se tady jako pomydlíme, co udělám, hodím ho na zem, abych ho uklidnil, aby tam nepadla žádná rána. Tak jsem šel ke kufru, odevřel jsem kufr a jsem tam byl se psem. Tak ty si na mě bereš psa, jo? A můj pes, to je... A co máš za psa? Stafforda, on je jako velký, ale je to prostě jako líný hovado a má rád lidi, takže jsem se jako rozchechtal a tím to pro mě skončilo. Takže třeba kdybys tam měl jezevčíka, tak to úplně tak nezafunguje. Ne, ale on jako zafungoval, borec co mu, tak se ho nemusel nějakým způsobem jako řešit. Ale... Takže když tak řešíš to psem, kdyby taková situace nastala. OK, takže já mám teďka moje poslední dvě otázky, to se ptám všech. První, co bys vzkázal hejtům obecně, lidem, co hejtujou cokoliv, co člověk udělá? Ať si zametou před vlastním prahem asi, no. Já myslím, že ty hejty jdou asi z nějaký frustrace. Pokud jako nic neděláš, když to beru, vztáhnu k sobě, tak já se do někoho jako nenavážím, nebo nepřijdu, že by se do někoho nevážil. Možná mám pro někoho nepochopitelný humor, OK. Beru konstruktivní kritiku, ale nějaký jako hejty mi přijde, že to pramení z nějaký jako frustrace. Mm-hmm. Že těm lidem se jako něco nepovede, tak ti to dá jako nasolit. U sebe už to prostě tak jako neřeším. Přečtu si to, mám odepsat, nemám, vidím to stranu, nebo tam něco jako odpálkuju ty lidi, ale vadí mi to kinem, musím říct. Mm. To si asi berou daleko víc, když třeba kluci venku někde zápasej, nepodaří se jim to, pak čtu třeba na Shorties ty komentáři těch lidí, že jim vlastně ten neúspěch jako přejou, tak to se mi jako těžko kouše. Říkám, hůř to trávím s cizím lidem, nebo když byla aféra, jsem tenkrát zaregistroval s tenistkama, když se jim něco nepodařilo, jak jim sáskaři psali a že jim přejou znásilnění a znásilnění rodiny, tak to je prostě jako crazy. Tam mám fakt jako... Tam bys to použil, no, jasně, beze psa. Hele, to souhlasím, mám to stejně. Babám podle psa, nebo komukoliv. A poslední otázka, co bys naopak zkázal lidem, kteří si jdou za svým snem, třeba jako ty? Hele, ať jdou, je to vlastně, si myslím, to nejlepší, co můžou udělat. A není čeho litovat. Pořád, když se člověk ohlídne zpátky, nepodaří se mu třeba dosáhnout toho snu, ale ohlídne se a může si říct, jo, udělal jsem pro to jako maximum, šel jsem za tím. Je pro mě daleko přijatelnější scénář, než být v té samé pozici, ale ohlídnout se a já jsem pro to neudělal vlastně vůbec nic. Co kdybych tenkrát udělal tohle a to. Takže být pak jako spokojený s tím, co s celou tou cestou a buď to vyjde nebo nevyjde na světě. Ale zkusit to prostě. Tak. Zase můžu se vrátit Conora. Conor, ten taky byl na podpoře, jemu se to podařilo, nezvlád úplně ten vrchol, ale šlo s ním určitě spousta dalších zápasníků, kterým se to nepodařilo, o kterých se neví. Tím se ten sen třeba nepodařilo dosáhnout, ale myslím si, že můžou být spokojení s tím, že to prostě aspoň jako zkusili a přesně zatím. No, tak to jsou krásná slova na závěr. Patriku, normálně jsi to zvládnul. Hele, zvládnul, už se přestalo pálit. Uvidím, co zítra teda. Zítra to bude asi veselý, ne? No pak napiš na Instagram, to mě zajímá. No zvládl jsi to skoro stejně dobře jako Dave. Jak skoro? Doufejme. Líp, ne? Líp.
To člověče nevím, to si pak musíte porovnat elektronickou tuškou, ty vaše záznamy. On to nekousal a polikal to. Každopádně, hele, tady máš ode mě, na závěr, to je moje omáčka, ta skoro nepálí, to je jenom jako taková památka. Hezky pěkně. A vzhledem k tomu, nemáš vůbec zač, vzhledem k tomu, že jsi to absolvoval, tak teď máš možnost zpromovat, co uznáš za vhodné. Je to na tobě. Do kamery? Tady můžeš přímo, ta je tvoje. Takže do kamery. Hele, já co můžu zpromovat jediný, tak je samozřejmě náš sport MMA. Vy, kteří jste proti tomu, dejte tomu určitě šanci. Klidně se zajděte podívat do nějakého gymu, pokecejte s těma klukama, koukněte se na ten, že to opravdu není o tom, že dva vymytlenci se řežou do hlavy, ale že to je o celkový fyzický i psychický kondici. A pokud jste rodiče, tak si najděte dobrý gym a pošlete tam ty děti, protože tenhle sport jim dá disciplínu, dá jim sebevědomí. A to si myslím, že v dnešní době bude hodně potřeba. Tak díky moc. Tak to jsou krásná slova. Já ti moc děkuju. Ale já děkuju. Ale a teď si ještě chvilku pokecáme na Patreon jenom. OK, jo? OK. No já bych se chtěl k tomu, že ty jsi byl vlastně, ty jsi o tom mluvila, že jsi byl 2 roky ve vězení, že? Hele, tak dřív jako ty bojové sporty fakt byly pro gaunery, no. A tohle co ti narvu do oka. A tam jsem si říkal, že to je asi průser, že bych jako nechtěl přijít do oko. Stereotyp. Aj tětě. S někým to tam šlehlo. Měm vidíš jakoby takový ten strach. Čili jak bereš to, že vlastně rozmlátíš toho druhého na cimpr campr? Protože ty jsi taky rozbitý, když je to prostě jako válka, tak jste oba dva jako zničený a jsi rád, že nejsi ten víc zničený. Jasně. A beru velký zápas, velký výzvy, protože každý tenhle ten zápas mě jako někam posouvá a rozumí. Takže je něco, co bys chtěl změnit na výchově tělesné v českých školách? A dobrá Limča, viď? Já už se zvedal, jste pryč. Která tvá prohra tě nejvíc sere a proč? A na kterou výhru si nejvíc hrdý? O motorkách se mnou nikdo nebavil, o motorech, o koníčcích jako mimo MMA, to zaznívá jako málo. Ty jsi nebyl? Nebyl, já jsem měl... Asi na trubičky, ne? Bacha, tady tě chce asi někdo vyzvat na fight, ty vole. Dneska se nepere, jo? To bych ho právě využil, protože potřebuju, no. Proč jsou Pardubice lepší než Hradec, tady ta odvážný člověk v Hradci, ty vole. Jsem ho páčil, on to neplác a najednou mu vylítla.